ještě děláte? Jo, normálně psychiatrický sezení, kdybyste si chtěli jako vypovídat, když jste takový samotář, občas člověk si stejně potřebuje popovídat, takže kdybyste chtěl, můžete určitě se mnou někdy domluvit. Já vám to takhle strčím do kapsy. Tak. Tak počkejte. No to zkontrolujte, prosím, tu licenci. Mm-hmm. Že ji máte, že je na ní všechno v pořádku? Já bych rád, ale... Počkej, jak to bude? Ale... Jak to bude chat? Faktury? Ne, to nebude... Možná jo? Faktury? To ne. Slyším zvuk, jak kdyby vedle nás někdo divoce souložil. Slyšíte to taky? No jo. Máte zajímavý myšlenky, madam, jakože. Ale každopádně já tu fakturu bych hrozně rád, jako já ji jako mám někde, nebo... Fakturu ne, vy mi dáte hotovost. Teda, no potom... tu jsem vám dal. Jo, no a teď se koukněte, prosím vás, do kapsičky, tady do tý, do pravý. Tam určitě najdete papír s licencí na psychotesty. Jo, aha, já jsem prosím zkontrolujte, že tam je všechno v pořádku, že tam je krásný můj podpis, vaše jméno. Jak to mám, vole, kouknout, kámo? Jaha, neomezená platnost licence Mateo Willem psychotesty. Výborně, mám to tam, skvělé. Super. Tak jo, tak takhle, jestli jsem ještě zkontroluji tady obáčičku, všechno v pořádku. Tak jo, tak takhle to z mý strany všechno. Děkuji, madam. Madam Grey, děkuji. Ráda se stalo. Mějte se, přeju hezký zbytek, když vám to tady uteče. Oh, děkuji, mějte se krásně. Naschledanou. Teď tleská jak blbec. Jo, to je ono, aha, ten zvuk. Dobrý. Pozví na rande. Čet, ty vole, mě to nebaví, tyhle ty randíčka, píč. Teď to nejde. Kahira, jsi tady ještě, nebo ses naštval, že jsem ti to neodpověděl? Já se ti hrozně moc omlouvám a děkuju moc. Neobnovila manky. Tak. Takže jsi se dostal dovnitř? Dobrý den. Však bylo odemčíno normálně. Ty vole, já je kopnu do držky. Bylo odemčeno, pane, se omlouvám, jestli to, ale... Koupej zbraně. Tak, co to bude, šefy? Tahle, já nemám vůbec představu, jaké zbraně prodáváte, ale chtěl bych si určitě zakoupit zbraň. Teď jsem dodělal psychotesty, samozřejmě doklady a všechny tyhle potřebné věci mám, ale potřeboval bych teda, jestli mě dáte nějak na výběr něco. Určitě vám na výběr. Já si říkal... Pistol MK2, kombatku, Deagla, SNSku, MK2, Glocka 20, heavy pistoli... Revolver MK2, double action revolver, pak tu máme i nějaký taser, pak tu máme nějaký brokovnice, ale ty už se pohybují prostě přes 50 tisíc. Rozumím, brokovnice ne, to já chci nějakou krátkou zbraň a kdybyste mě měl doporučit něco, jako fakt hele, za vás dobrá. Moment. Doporučil bych vám... Záleží. Chcete nějakou pomalejší a silnější nebo rychlou? Rychlou. Tak v tom případě za mě určitě ten Glock. Ta Glocka se vám... Stojí teda 21 tisíc? Jo, super. Zeptám se, jak to je s registrací, pane? Registrace je zcela zdarma. A všechny tři zbraně budou registrovaný na moji osobu? Tři? No, kdy... Já bych chcete tři. No. Jo, takhle, no jasný, všechny zaregistruju na vás. Rozumím. Jelikož to nemáte nikoho dalšího, který by se prokázal tím, že má vlastně psychotesty a zbrojní průkaz, jinak ten zbrojní průkaz stojí 5 000. Tak je budu muset zaregistrovat na vás. Rozumím. Dobře. Tak já bych si vzal dva ty Glocky s tím, že ten zbrojní průkaz teda já vám tady
psychotesty? No, nepotřebuju. Nepotřebujete. Já to vidím všechno v tabletu. Jo, rozumím. Okay. Dáme dnes film, dneska ne, Rich Kingu, dneska ne. Nikino, co ty, jak se máš? Jak to jde? Jak se máme dneska? Ty vole, chat, podívejte na to, jak to je. Ježi. Vypadá dobře. Tato se mi moc líbí. Ten, a zeptám se, ten revolver? Ještě budu chtít ID kartu. Jo, jo, samozřejmě. Ten revolver, kolik stojí ten revolver, prosím vás? Hele, klasický 44 jo. A ta MK2 57. Hmm. Tady to máte. Aha, moment. No. Jsme asi daleko. Tak, tady máte tu ID kartu. Děkuji. Dáme zase někdy horor. Ne, Beatrix, nedáme, já se nebudu bát úplně. Chápete to, víte, jak to je hrozný koukat na horory s váma. Taky paštiky. Že bychom dali ten... Koupíme revolver, chat. Ale asi ne, vole, a stejně k čemu mě bude revolver, vole, když já trefím stejně párek, vole. Ahoj, ty jsi dostal na pohodáří CK. Ne, a ty dostal z Astro, nebo dostal z CKčko, nebo ne? Jakoby včera byla sranda, já se skoro furt smál. No, to bylo fakt prdel. To bylo fakt prdel, to film. Myslel, vole, že mě tohle odjebe, kámo. Už jsi sfoukl ten zajetí démonu trojku. Jo, jo, včera jsme na to koukali. A už na to nebudu koukat nikdy. Tak, šefe, tady máte papír, podepište mi to. Mm-hmm. Bere a podepisuje. Jo, a náboje asi do něj budete chtít taky, že jo? Krabička stojí 500. Jo, jo, tak mi dejte... 10 krabiček. Prosím, dneska filmeček Rychle zbesile 2. Koukneme na jedničku nejdřív. Pozdravím postupku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. By mohli přidat CZP 07. Jinak Hulbrku, čauko, šefis. Ahoj. A teď koukneme, hele, 50... Chat, koukneme na 50 odstínů šedi. Ale to je 18 plus chat. Ještě jednou, co jste říkal, pane, prosím vás? Jenom mi dejte chviličku, jo? Já to jenom tady zapíšu. Čau, Hulibrku, čusan, žefis, jak se máme dneska? Adel, vole, prosím tě, je to 18 plus, takže ty tam nemůžeš být. Však to nebylo strašně, jasně, vole, nebylo to strašně, jasně, vole. To znám takové typy, vole, Beatrix, vole. Bez tak zbyla úplně u počítače. A tady píše, že však to nebylo strašidelný, ne? Celou noc probrečela a dělá machry. My jako dědové můžeme, jo, pane, někdo můžeme. Ale ten zbroják je 5, víc, jsme říkali. Discord, však trgem rádu, no, čekal jsem víc. Tak, celková částka bude šéfe teda 52, jo? Ok, rozumím. Kolik stojí ten minigun na stropě? Šéfe, kolik za ten minigun? Ej, to je jenom reklama. Jo. To neprodáváme, bohužel. To je reklama na... Taky bych si ho občas vzal. To je reklama na cedníky. Na halušky. Na halušky. Tak to jo. Protože jak s tím někoho prostředíte, tak rovnou vzít ten kousek vypadne. Prodával jsem drogy. Jo, rozumím, chápu. Jo. Máte tam fakturku? Jo, koukám na to, máte to zaplacený. Výborně. Takže tady máme jednoho. Paráda. Tady máme druhého. Tady máme náboje. Jdeme na vilu, ne? Ještě tady
ID karta. Paráda. Někdo ještě tady, ještě mi nikam neběž, neběhejte. Vypadá dobře ten item, ty vole. To nejde nabít, vole. Čekaj, to je krabička nábo... Jo, blbý náboje, vole. Tvoje oči, umore. Jo. Ktyka, veš? On je dal... Super. Nevíte, jak... já vím, že ano? To je blbá otázka pro člověka, co má zbrojní průkaz, ale jak jako by to nabil? Dáte si tu zbraň jenom klasicky do ruky. Kale, a... Jo, už tak vím, jasně, rozumím tomu. Krabičku, jo? Dobře, výborně, ohledně těch krabiček, na můžete mi jich prodat ještě další... Na benzínku nahoru, jste viděli výpady. Yeah. 20? Ještě není problém. Jo, tak super. Jo, tak oni to mají udělaný, kámo, tahle. Bude dneska tuning nějakého levnějšího auta, bude, jenom potřebujeme vydělat prachy na to, no. Což máme 500 za kus, 10 000, jo? OK, super. Ty vačet, jenom je problém v tom, že my budeme muset teďka udělat to, že... My budeme muset teďka udělat to, ty vole, že budeme... musíme se vydělat prachy na ten tuning, jo? Třeba aspoň 20 táců, 30. Broku, to nemůžu, já tolik peněz nemám. Kahera pohodka, ale je to tady dobré právě. Máte to zaplaceno? Tak. Jo, výborně. Kleno, nejdu. Ne. Tak, a ty máte další 20. Paráda. Já vám děkuju, přeju hezký zbytek dne. Já vám tež. A... Mějte si krásně. Užívejte dne, tak mějte se, naschledanou. Naschledanou. Jo, jasně. Já, jo. Měl si vzít toho revolvera. Pardon. Nic se neděje. Můžete běžet. Mějte se. To je... No a vy, kreténi, pojďte okamžitě. Já vás taky zdravím. Zdraví. Co to je, kámo, za auta? What the fuck? Mají všichni peněz, ty vole, jenom já je nemám. Tak já nevím, co dělám špatně, ale málo prodávám drogy, podle mě. Ale tak už mám i ganu, čověče. Good job. Mám ganu, zbrák, všechno, akorát, že ty vole, teďka jsem jako myslel, že... Původně jsem si myslel... Počkej, teďka nevím, jsem to zapomněl, že jo, dobrý. Dobrý, odvezem to na barák. Odvezem si na barák věci, máme... Ty kokos! What the fuck? To bylo dobrý, vole, pro 8 docela jak pán, podle mě. Tomu se říká vypočítanost, chat. Vy jste se ptali. Na vilu nebo čo robitě? Jo, jedu na vilu. Je hodně laky, no, to je true. Zajedeme na vělu. Jo, btv chat, jsme se přestěhovali. Kdybyste se ptali. Tak jsme se přestěhovali. Tak, $965, toto, vole, telefon, toto jednička, dobrá. Hotovo, to bychom asi měli všechno, podle mě, tahle. Dobré to bude. Tak jdu do kostela, chat, zajdeme do kostela. Kde jste všetci? Ale já teďka... Teďka banka na náměstí a jdu do toho kostela. A pak bych šel asi prodávat, protože potřebuji prachy, tohle stálo docela dost, no, stálo asi 50 000 všechno. Si potřebuji zpovídat, ty vole, to cítím v kostech, kámo. Dobrý den.
pravidla kostela. Vstup do kostela bez zbraní, respektovat všechny... Aha, dobrá, no, tak já jdu odložit zbraň, vole. Musíme respektovat kostel, kámo, to je svatá půda. Dobře se vydělává na těch autech přes ten tablet. Hele, nevím. Já úplně nějak, jako ten tablet, teda... Já jsem udělal pár jich, aby jsme dělali jako skupinu, akorát, že já jsem to tam vždycky jako... Zdravíčko. Dobrý den. Hledám faráře. Tak, snažil jste mě. Výborně, dobrý den. A já bych se chtěl vyspovídat, pane farář. Je to dobře, pojďte se mnou. A nezmůže ano, ano. S tím nic. Můžeš se jen spát blázen. Jenom ze svých lid. Chceš to přivolat a chceš to přivolat. Stačí zkuchat, co se snažím žít. Ex nikdox daroval. 7 subíků. Tak co vás trápí? Pane někdo, děkuju moc za 7 gifty, děkuju moc, šéfe. Pane faráře, já jsem se zamiloval. Mm-hmm. No. Já mám takový problém. Já prostě mám rád, když holky řechtají, víte, jako kůň. Máte rád koně? No, tak jako... A dá se říct, že ano. Já jsem byl teďka v nemocnici, jo. A tam byla ta krásná blondýnka. Máte rád blondýnky? Tak to už... Jak to říct? Takhle, jakoby je to moje věc, ano, ne? Jakoby úplně... A úplně vám jí sdělovat, jakoby nechci, chápem se. Jo, rozumím. Já jsem dělal psychotesty a jakoby mezi tím, co jako, já jsem moc nevnímal ty otázky a celou dobu jsem si ji představoval ve spodním prádle, jak bude řechtat, pane faráři. Já nevím, co mám dělat. Halo. No tak takhle zkuste se jí napřímo zeptat, že jsi to nějaký kontakt, dát se s ní jakoby nějaký rande, že jo? No a ten kontakt taky, jako víte co, já jsem celou dobu jsem si představoval, jak jí ho tam loupnu. Chudák týpek, vole. A nevím, co mám dělat s těmahle myšlenkama. No, to je... Vy se mi smějete. Ne, určitě ne. Takhle, doporučuju vám najít nějakou stálou partnerku, s kterou budete provozovat tyhle věci a určitě vás jako tyhle myšlenky jakoby, jak to říct, přejdou. Neví, no. Jestli je to teda. Chápeme se. Na zpovědi. Zkuste třeba zrovna tu paní oslovit. Co jsi nechce na rande, jestli má nějakého přítele nebo manžela. Ona byla úplně nádherná blondýnka, jo, teď měla ty velký, pevný, teda oči hezký měla hrozně. Jo. Nechápu. Chápu to. A já prostě nevím, co s těma myšlenkama mám dělat, já od té doby, co jsem opustil nemocnici, já na nic jiného nemyslím. Čau, Novix. Mm-hmm. No, tak... Já si prostě představuju, jak řechtá, jak má ten obojek toho koně v té puse, jo. Ten, jak se to jmenuje, jako roubík, víte co? Jasný, chápu. Vy se mi smějete? Ne, vůbec. Jo, já to potřeboval někomu říct. V pořádku. Tak jak jsem vám říkal, to můžete zkusit, ale víc vám asi nepomůžu, bohužel. A myslíte, že to Bůh bere, jakože jsem zřešil, nebo já nevím, co mám dělat s těma myšlenkama. Jako řík se to úplně brát nedá, no. Tak jako... To jako řík se to brát nedá, takže si to v pořádku.
Že já úplně, já nevím, já furt myslím, já teďka, jak, i když tady stojíme a bavíme se spolu, tak já prostě furt přemýšlím nad tím, jak bych ji nakládal úplně, jako koně do toho, do auta jsem myslel, abyste to nepochopil jinak.